Natáčej. Už je to zaplý? Nedoceněnej. Kurva, 30. Míšo, tady máš taky víc za chvilku. Kolik je tobě bude? 30. Ty máš to jedna. Ahoj. Tady máš první mojící zapak, který chce zkompletovat něco tam. Co to kurva? Co by to mohlo být? To by taky všechno nejlepší. Co by to mohlo být asi? To mám na kašel. To si dáš na kašel. Se tím jenom koupil plínky, akorát jsme jako doma. Tam jednou lupneme všichni. Tak na to, no, to je Miro, dár. On, tatranský čaj. Na tvoje Míšo. Na Míšo. Na Míšu příště. Taky se dočká. Ještě to nejde. Ty jsi dostal? Jsem říkal. Ale ne, že přeběh doprava jsem ho nevíc. Doleva přeběh. Hraje nebo ne? Pavla z barák. Bacha Pavla se, jo, v baráku. Malý vokinko. No ti to říkám, střílí po tobě. Zvedni ruku nebo něco, nebo je dostaneš do hlavy. Dík. No nic, že jste... Jsem to letěl. Tady bylo moc efektivní, jo?
Tuča je v baráku. Dobrý, dobrý, dobrý. Vole, natačí kripla, vole. Jo, vole. Prosím. Pondělí do práce, jo? No to víš, jo, vole. Teď komu jde tak 2 měsíce doma. Víš, vole, mě vyřadili z týmu takhle. Pojďme, jo, vole. Stejská se ti po Michalovi? Stejská. Moc. Za 30 bodů. Tak. Tak je mejt, vole. Mám na zlíčky. Kuro, hrejane. Keď už tam něco je, ale ne, tam, půlka na, baterky? Nalevo 3 čárky, napravo 2 čárky. Míša je růžovej. Co jsi mi krás. Tak ho ukáž! Ukáž ho! Máš ho! Sidejte, sidejte, do klopu! Já si myslím, že jsi asi trefil dřív, že jsem o tom nevěděl, ale... Určitě tak bylo, určitě. No konečně! Chudá! Ty jsi jich tam dostal. Jo! Zdena je minus! Pojď, dostaň ho! Běží! Jau! Já mám balonek! Ne, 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 tak jo, tak jo. Tak jo, tak jo. Máš to, Vojto. Počkej, vole! Raný tady, ty vole! Červená, červená! Ty si kam? Když to... Když to sem ti... Už, jdete z toho utrh. Mrtvej máš bejt. Okay.
Míša za autem. Míša za škodovkou. Kam? Do zbraně. Ty jsi mrtvej? Ne. Ne? Neviděl červený střel přes, no červený střel přes střelem, ne? Neviděl. Ty fakt nejseš mrtvej? Ne. Ne? Ty hraješ? Ne. OK. No nic. Ten co stojí hraje. Zásobníky, že ho jde na rovinu. Tak jo. Minus. Dobrý. Tu hej. Jule, kde jste takovou dobu? Tři zásobníky mi to stálo.